Minule Jindřich sliboval Gutě, že pomůže jejímu manželovi s jeho problémem. A co na to Ambrož? No řekněme, že večer plný vína a ztracených peněz je silný lék na hazard. Dnes ale příběh nekončí. Johanka má nové sny a nové úkoly. Zachránit šlajsku z ledečka, vyřešeno. Poklad Pavla z Kolína, ten skončí tam, kde pomůže nejvíc. Ale ani Jindřich se nevyhne konfrontaci. Tentokrát ho Johanka postaví před jeho vlastní hříchy. Co si Jindřich všechno vyslechne? To a mnohem víc v dnešním díle. Připravte se na drama, humor a středověký mix dobrých skutků a pokušení. Ale, mistr Ambrož. V minulém díle jsme slíbili Krejčové Gutě, že napravíme jejího muže Ambrože. A teď je na nás, abychom se do toho obuli. Tady ho máme, už panáček hezky nalejvá. Abych všechno poplatil. Udělá mu skutečný mistrovský kus. Aha, jo, takhle. No, pana Sebastiana bys rozhodně nechtěl zklamat. Právě. Čekám tu jen, než mi okovou koně a zapřáhnou povoz. Pak hned vyrazím. Pojď, napijem se spolu, ať ti to čekání uteče. Dneska na mě. To je od tebe, milý chlapče. Jindřich, ať samozřejmě nerad, začal plnit slib, který dal Johance, které slíbil, že pomůže Krejčímu Ambrožovi s tím, aby přestal hrát kostky. K tomu, aby mohl slib splnit, musel Krejčího opít a připravit o peníze. Jindřich, téměř zapřísáhlý abstinent, se tedy zapřel a zašel s Ambrožem na jedno. To jsou mi věci. Kdo velel tomu útoku? Nejdřív před ním flexil, jak je statečný bojovník, chytrý jak liška, jaké hrdinské činy, že to vykonal. A pak to zapili pár panáky. A vypátral jsem jejich doupě, takže si připijme i na mou chytrost. V skutku? Tak to seš mazaný jak liška. Myslím, že jsem to přehnal. Pak vyprávěl o přepadení Neuhofu, Přepadli hřebčín v Neuhofu, zabili starého Smila, majitele a zapálili jak chytře vypátral lapky, kteří se ukryli v lese a kteří měli to přepadení na starosti. No a pak to zase zapili pár Nebylo to panáčky. snadné, to ti povím. Byli chytře schovaní, ale na mě nebyli dost chytří. Ha, na můj rozum. Haha, na tvůj důvtip. Pak přišlo na řadu vyprávění o přepadení skalice. A i tady byl Jindřich hlavním hrdinou. A důvod k dalším přípitkům se také našel. Miluj se nad nima a přijmi jejich duše. Ježiši, to bylo s chlupem. Musím si dát majzla. I mor v mrchojedech, ze kterého se vyklubala otrava vody, si zasloužila pár panášků. Zdá se, že takový je úděl slušných lidí na zemi. Ale mor to nebyl. Ti vraždící šmejdi tam otrávili vodu ve studních. Skurvysyni hnusný. Všechny je pověsit. A na to se napijem. Ať všichni skurvenci dostanou, co po právu zasloužej. Sekeru nebo provaz. A ať umírají nahlas a zaživa. Ať se všem těm skurvencům huba v prdel obrátí. To by nám všem ušetřilo problémy. Hned bys věděl, s kým máš tu čest. No. Ptám se sám sebe, Ambroži. Ptám se sám sebe. Proč jsme tady? Tady jako v hospodě? Kde jinde se může člověk kulturně vyžít? A po té řádce panášku přišla na řadu filozofie a smysl života a rozjímání, proč tu vůbec jsme? Kutnohoru! Jsem tu? Pojď, jsem tu.
A přišel jsem a sedl si a Pak tento- Jindřich zjistil, že je tam, kde je a však ví a nakonec se pochlubil, že se sám udělal. Nejsem. Sám jsem se udělal. To máš dobrý chlapče. Chceš, tak seš. A kdybys nechtěl, tak nejseš. Když nechcem být, tak nebudem. Však nás nikdo nenutí, no ne? Baže, že nenutí. Nikdo nás nutit nebude. A i na to si přivili. Zařím ti kostky do nosu a ubalím ti takovou, že až ti vylečí ušima. 2 šestky. Zas jenom 2 šestky. Nakonec zas 2 šestky. Proč oni nikdy nepadnou spolu? A protože Ambrož už nebyl schopný hrát kostky a ani Jindřichovi po tom vyprávění nebylo nejlépe, Co to? musel jsem ho o peníze připravit jinak a prostě se mu je vyndal z kapsy. Pak jsem si chtěl jít bucnout do nejbližší postýlky a hodit chrupíka, protože se mi motal celý svět. Ale nebylo mi dopřáno klidu. Sakru, tady nemáš co dělat? Natož tu vyspávat, ty padej odsáď, nebo tě nahlásím strážnejm. No jo, teď já už jdu. Jsem si chtěl jen schrupnout trošku, tady jsem měl s panem Ambrožem nějaký jednání obchodní. Já tady mám tady ten svůj kútloch. Já jdu k sobě, no. Aby ses. Tak, tady si bucnu hezky do svýho. Tak, krásné ráno. Vozejk tu furt je. Kde pak je? Mistr Ambrož, tady ho máme. Tady blaj do Pán Bůh s tebou, kyblíku. Jindřichu. Ambroži, ty divochu. Co to do tebe včera vělo? Cože? Já? Nic, docela jsme popili, to jo, ale pak jsem šel hned spát. Co? Nepamatuješ? Ožral se jak nějaký pán, začal si vykřikovat, že jsi největší mistr kostek v Čechách a že to všem ukážeš. Nikdo se s tebou utkat nechtěl, takže to zůstalo na mě. Jenže si prohrál a pak se pořádně rozčílil a chtěl si zachránit reputaci. Nakonec jsme hráli až do rána. Hergot, nic si nepamatuju. Vyhrál jsem? Jo, párkrát si to udělal. A pak si o všechno přišel. A do prdele. Všechno? Všechno. Celých 10 kop, co jsi měl na nákup sukna v Kutný Hoře. Ježíši Kriste, co teď budu pro boha dělat? Ty peníze potřebuju zpátky. Vlastně to nebyla náhoda, že jsem na tebe narazil. Sakra, tak to je dilema, no. Poslala mě pana Maria, nebo poslala mě tvá žena. Což může být skoro stejný. Poslala mě k tobě pana Marie. Co to meleš? To si ze mě děláš srandu? Ne. Myslím to vážně, moji kamarádku Johanku navštívila ve snech pana Marie a předávala lidem její poselství o nápravě a pokání za své hříchy. Jako je například hraní hazardních her. Vidíš, jak snadno ses nechal zlákat k tomu, abys vsadil všechno, co máš na kostky? Přivoláváš na sebe a na svou rodinu neštěstí. Máš pravdu. Ta moje vášeň pro kostky mi úplně zamotala hlavu. Udělám, co navrhuješ. Lituj svých hříchů a čiň pokání. Popros Boha za odpuštění a přísahej paně Marii, že už nikdy nevezmeš do ruky kostky. Máš pravdu. Ta moje vášeň pro kostky mi úplně zamotala hlavu. Udělám, co navrhuješ. A dej mi ty kostky, aby tě nelákali k další hře. Hodím je do studny, kde ti nebudou moci vnuknout hříšné myšlenky. Ale to nejsou jen takhle dajaký starý kostky. Tyhle nosej štěstí. Teda většinou. Ambroži,
Ani s nima moc nehraju. Nechávám si je na speciální příležitosti. No, dobře, tady je máš. Víš, Jindro, ty peníze, o kterých jsme hráli, myslíš, že bys mi je mohl vrátit? Poučil jsem se a napravím se, fakt. Ale teď prosím tě potřebuju koupit to sukno. Poznal si, že jsi udělal chybu. To je vše, co jsem chtěl. Nikdy jsem nechtěl tvoje peníze. Tady, vem si je. A příště buď rozumnější v tom, co s nimi děláš. Díky, Jindřichu. Jsi čestný člověk. Bůh tě ochrání. Tak, to jsme teda dohráli. Snad se Ambrož teda napraví. A je to. Tak Ambrož je napravený. A my jdem zase podat hlášení Johance do kláštera. Ale hele, Johanka tady má nějakou výzdobu, pane. Proboha, co to má znamenat? Svíčky, obrázky. Někdo si tu udělal svatyni. Jsem zvědavej, co si o tom bude myslet Johanka. To je teda zajímavý. To se zase modlí ke zdi. No jo, no. Jindro. Šel jsem za krejčího ženou, jak si chtěla. Jo. A jak pak to šlo? Johance jsem potom podal hlášení o tom, jak jsem dopadl s Ambrožem. O tom, jak jsem dopadl já, jsem radši nemluvil. Mrk, mrk. Děkuju ti, seš pašák. Říkala, že si chce najít něco jinačího. Pak mi začala zase vyprávět o nějakém dalším snu. Napadlo mě, že by přece jen si měla brát nějakou roušku, že z toho vaření všelijakých těch driáků a lektvarů se jí nedělá dobře a pak se jí zdají takovéhle šílenosti. A vyprávěla mi o tom, že za ní přišla holka z lázní, co vyklepe a vyždíme kde co. Řekl jsem jí, že jednu takovou znám. Žárlivě na mě vyjela, jak to můžeš vědět? A tohle víš jak? Že by Johanka... Vymluvil jsem se, že jsem na ní narazil náhodou, když jsem projížděl OnlyFans, abych ty neslušné holky odvrátil od zlého. Adéla sice říká, že je tvůrkyně obsahu a že rozdává nejen štěstí, ale Johanka si myslí, že by jí bylo lépe v klášteře, kde by mohla spát na tvrdé posteli, brzo stávat na mše, modlit se ke zdi, jíst staré fazole a nemocným prát fusekle a zaprděné trencle. Prostě by pozvedla svůj život na vyšší úroveň. No, já Johance samozřejmě dal za pravdu. Co kdyby náhodou... A já bych tady 2 ruce navíc vážně potřebovala. Odkud se vzaly všechny ty krásné věci před tvými dveřmi? Lidi sem přicházejí a nechávají tu různý drobnosti. Sem tam se tu i modlej. Květiny, malej peníz, trochu jídla a tak různě. Každý dává, co zrovna má. Někdy i svíčky zapalujou. To je přece dobře, ne? Lidi tě respektují a věří tomu, co jsi jim řekla. Dávají najevo podporu. No, asi ano. Ale nikomu nežehnám, aby sis nemyslel. Jistě, to by opravdu nebyl dobrý nápad. Jasně, že nebylo. Vypadám snad jako biskup. Ne, a on by dostal záchvat, kdyby to viděl. Buď s Bohem. No tak jo, no, takže Johanka teďka vypadá jako, že si tady založila vlastní, asi zřejmě nějaké své vlastní náboženství nebo vlastní sociální síť a prostě když jsem sledující, nosej donaty, no, tak co je na tom, že jo? Kdo by nechtěl? No nic, každopádně my zajedeme do toho ledečka za tou Adélou a zkusíme jí přemluvit, jestli by náhodou nechtěla toho OFka nechat a jestli by se radši místo OFka a slíkání se, tak jestli by se nechtěla vrtnout do kláštera, kde je to určitě mnohem a mnohem zábavnější a skýtá to další možnosti prostě pro ní profesní. Dorazili jsme do ledečka. No a teďka nás čeká cesta kam? No. Mrknem se, kde má tady slečna Adéla vlastní OFko, no, kde to má asi zvuk hádky, no tak to mě zajímá. Tak už se odsaď tady, nejsi asi. Ta sedí hned před dveřma. Všech... To si ze mě děláš prdel. Vypadni! Nikam nejdu. Nikam nejdu. Jsem tu pro Adélu. Pro Adélu?
Tu kurvu jsem si zaplatil! Je mi to Jo. jedno. Nebudu Nadávat čekat. takhle OnlyFansce, tak chceš jsi dostat Sibiřan nebo přes co? hubu. A teď vypadni, ty sráči, než ti zlámu ruce. Tak pojď, hejsku skurvenej. Ty teda dostaneš. Adelo, já tě chci zachránit. Co jsi to pro boha udělal? Ty, No, Adelo. Ty zachránil kurvo jsem jedna. tě. Tak nic. Pane bože, Henslin mě zabije. A Maruš taky. Všechno bude v pořádku. Nebude tak zle? To samý se říkal o Hinkovi, když si ho tu hledal. No a ten umřel. Odejdi odsaď. Pomůžu ti. Cože? Proč? Co to plácáš za nesmysly? V téhle díře už nemusíš žít. Odjedeme spolu. A to říká jako kdo? Johanka. Co to meleš, jaká Johana pro pána boha? Je ze Skalice, stejně jako já. Prostě nevinná dívka. To říkají všechny. Ale ona opravdu je. Jak to ty můžeš vědět? Když No a jsem pak za jsme ní s přišel Áďou poprvé pokecali do Skalice, o Johance. Byla zničená. Co zažila ve A Skalici, chtěli ji vyhnat z kláštera. jak se dostala vlastně do Mohla kláštera prostě odejít, ale a nechtěla přestat jak se jí pomáhat vlastně ostatním. začaly zdát ty sny. No, ale jak to souvisí se mnou? To ona mě za tebou poslala. V noci měla vidění. A podle těchto návštěv se domnívá, že má povinnost zachraňovat ostatní hříšníky. A ty těm výjevům vážně věříš? Proč ne? Vždyť je to šílenství, to je jak začít úplně od začátku. A proč jsi se stala, víš, Nevěstku. jo, Pak mě zajímalo, proč Možná Áďa bys začala dělat chtěl OnlyFansku. slyšet nějaký Ale dojemnej naštěstí příběh nebyla žádný chudákové pokrytec a holce. nezačala mi vyprávět Ale dojemné to příběhy o tom, jak ráda Nechtěla tvoří jsem se obsah, vdávat, o tom, jak ráda ale dělá jsem radost to všem takže ostatním, jen pro peníze. ale prostě potřebovala Tak z prachy. lásky to nedělám. Co? Máš s tím problém? Můžeš si prostě najít jinou obživu. Proč? Co je na tomhle tak špatnýho? Je ti jedno, že žiješ ve hříchu? Jenže tý tvý počestnosti se já nenajím. Dokážeš si sama sebe vážit? Mám svoji hrdost. No, netvrdím, že ne. Ale nechceš víc? Nechceš něco, na co můžeš být i pyšná? No, možná. Ale co? Nechtěla jsi někdy pomáhat ostatním? To je pravda. Není to tu celý jenom o kurvení. No, vidíš. Ale já pořád nevím. Nemyslím si, že je to tady až tak zlý. A co až zestárneš? Myslíš, že chlapi budou pořád chodit? To máš pravdu. Bohužel. Takže toho necháš? Ale jak? Já nemám kam jít. Z čeho budu žít? Nechtěla bys vypomáhat v infirmáriu v Sázavském klášteře? To by mě nechali. Seš lazebnice a umíš hojit rány. Rádi tě tam uvidí. Ale kde budu bydlet? Samozřejmě. Tak jsem se jí snažil vyložit, jaké výhody má život v klášteře. Na to jsem stejně zvyklá. No vidíš. A nakonec Myslím, jsem že se jí se snažil máš přemluvit Tak o tom, aby prostě se mnou Vyrazíme odešla. hned? Můžem rovnou vyrazit. Tak pojď. Tak jo. Jen se rozloučím s holkama a zbalím si pár věcí. Pro Krista pána jsem z toho jak na trní. Takhle se zbalit a prostě odejít. Sibiřan by Však měl sama radost. uvidíš. Děláš dobře. Buď Říkal, jsem s tebou ještě neskončil. Pověsím tě na nejbližší strom za koule a pak si konečně užiju s tou děvkou. Po cestě do Sázavy jsme potkali našeho starého, dobrého, známého Henslina, kterého jsme potkali u Adély v Ledečku. Rozhodně se nesmířil s tím, že se mu nepodařilo dotáhnout jeho záměry s Adélou do konce. Zabiju ho do prdele! Sakru! Budeš mi tu brečet? Teď!
To bychom měli. Tohle není dobrý. Tak, přes záda pěkně. Neboj se, tak to si nezasloužíš. Hensline, Miraj. A Heleme se. Tak ještě jednou. Tak jsme se tady o ně postarali. Jako správný statečný rytíř, akorát teda ten někam utek, ale kašlem na něj. Jseš v pořádku, Jindřichu? No jasně. Seš v pořádku? Jo, nic mi není. Šli hlavně po tobě. A ty seš v pořádku? Jeden, dva škrábance. Ti idioti nevěděli, s kým mají tu čest. Dobře. Čím dřív vyrazíme, tím líp. Nechci tu zůstávat o nic díl. Když jsme dorazili do Sázavy, Adela se mi chtěla odvděčit a ještě jednou naposled si zaskotačit. Co bych ti mohla dát? Leda, že... Kdybys chtěl. Ale kdo by chtěl nějakou OnlyFans šlajsku, že? Nemusíš mi děkovat. A rozhodně nemusíš nikomu nabízet svoje tělo. Vůbec nikomu. Já... Děkuju. Děkuju. Podařilo se nám přemluvit jednu šlajsku. A hele, někdo nám tady rozházel hračky. Johanka se furt modlí ke zdi. Zdravíčko, Jindro. Šel jsem do ledečka, jak si chtěla. No a jak to dopadlo? Měla jsi pravdu. S Adélou to dopadlo dobře. Přesvědčil jsem ji, aby toho nechala a našla si počestnější živobytí. Však už ji tu máš? A jak to jde tady? No, tak nějak pořád stejně. O raněný a nemocný tu nikdy nemáme nouzy. Od rána do večera se člověk nezastaví. Ale pak jsou tu ještě ti ničemové. Jaký ničemové? No, když jsi tu nebyl, tak sem přišli nějaký lotři, rozkopali věci, co sem lidi nanosili a pak utekli dřív, než je stráže chytili. Kdo to byl? To nevím, neviděla jsem je. Ale nějaký cizí se teď ochomejtají před vstupem do kláštera. Třeba to jsou oni. Kdykoliv jdu pro něco do města, tak si na mě dovolujou. Fajn, uvidím, co se dá dělat. Díky, Jindřichu. Pak mi řekni, jak to šlo. Jo? Měj se pěkně. No, to já se s nima půjdu promluvit. To určitě budou nějaký prostě bouráci, který to myslí dobře, že jo. Jsou tyhle? Ne, kamení. Tamhle jsou. Tak pojďte, borci. Dejte pozor na Johanu z kláštera. Chlapům jen plete hlavy a klec čemu je svádí. S krekým se tahá a obcuje. Jo, obcuje. Buď pozdraven, ctěnej pane. Jdi do prdele. Teda, pán je nějakej obhroublej, co? No, to jo. Posel? Buď pozdraven, ctěnej pane, jdi do prdele. Křesťanskou povinnost. Lidem se prostě nelíbí, co tady Johanka rozhlašuje. To je všechno. Vypadni odsud a nech Johanku a všechny ostatní tady na pokoji, jasný? My bychom ti hrozně rádi vyhověli. Ale děsně se nám nikam nechce. Promiň. Ty neser mě. Nechte Johanku na pokoji, nebo ti ten tvůj křivej ksicht spravím. Dobrý, hlavně klid. Není třeba se unáhlovat, my jdem. Spokojenej? Prozatím. Ale jestli se ještě jednou podíváš na Johanku, tak... Jasný, chápem. No, já myslím, že Jindřich je docela slušný vyjednávač. Ty taky běž, nebo... Kdež jinam má? No, já myslím, že Jindřich je výborný vyjednávač, takže tento krásně vyřídil absolutně bez násilí. To se Johance bude určitě líbit. Tak, Johanko, zase? No jo, ta je spolehlivá. Postaral jsem se o ty ničemi. Jen tak se nevrátěj. Děkuju, Jindro. Myslela jsem, že se jich nezbavím. Ale
Nezmiňoval ses o tom před nápravníkem, že ne? Myslíš, že má pan Sebastian Vomberg zájem vypořádat se s nějakými výtržníky? Je to pod jeho úroveň. Máš pravdu. Ještě by jeho vznešenost zaslechla nějakou nepěknou nadávku. Poslyš, v zájezdním hostinci je prej nějaký kupec, který se po mně schání. Šel bys tam se mnou? Vím, že ty otrapové jsou pryč a mělo by tu být bezpečno, ale... Samozřejmě. Konec konců je to jen kousek. Pavel z Kolína? Že prý si chtěl se mnou mluvit. Díky za přijetí. Pak jsem se tedy s Johankou vydal do nedaleké hospůdky, kde na nás čekal jakýsi Pavel z Kolína. Čemu tedy vděčím za tvůj zájem, Pavle? Boží prozřetelnost mě po letech dovedla zpět do Sázavy. Tentýž osud dones k mým uším i tvé kázání. Zažil jsem toho popravdě mnoho, ale skutečnou prorokyni jsem mluvit neslyšel. Máš pravdu. Seznal jsem, že je na čase odčinit svůj dávný hřích. Rozhodl jsem se vykonat něco pro obecné blaho. Nevím, jestli úplně všemu rozumím, Pavle. Mluvíš vznešeně a tak trochu v tajenkách. Všiml jsem si, že máš ozbrojený doprovod. Jindra je můj ochránce, pomocník a dobrý kamarád. Tady v Sázavě totiž ne všichni naslouchají slovům panenky Marie s takovou nábožnou úctou jako ty. Je to možná další střípek osudu. Víš, scháním člověka s dobrodružnou a poctivou duší. Člověka, který by nalezl jisté jmění, které jsem kdysi ztratil a věnoval sázavským. Aha, tady Jindřich by mohl být ten, koho hledáš. Je to tak, Jindro? Dobrodružnější duši v těchto končinách nenajdeš. Mluvíš odvážně, to mě těší. Johanko, ještě jednou děkuji za navštívení. Dál tě zdržovat nebudu. Pokud cítíš, že už si nemáme co říct, nechám vás s Jindrou o samotě. Takže... Johanka je výjimečná osoba s důležitým posláním. Nemyslíš? Je to ohromná čest, že si ji vybrala pana Marie. Pro ně i pro nás. Kéž bychom byli z 10 skromní, tak jako ona. Každopádně, s čím chceš pomoct? Teď poslouchej. V posledním roce vlády Karla jsem se chystal zde v Sázavě uzavřít výnosný obchod. Ne vše ale dopadlo, jak jsem myslel. A byl jsem nucen ukrýt část mění do lesů poblíž. Kdo by to byl řekl, že se tady v ruinách jedné osady nachází poklad, co? Sám jsem ho chtěl v tom lese vyzvednout a můžu být rád, že jsem za to nezaplatil životem. Jak jsi možná všiml. Jo, vypadáš, jako by tě rozsápala smečka rozzuřených veverek. Skutečnost je absurdnější. Jenom jsem zakopl a skutále se ze svahu. Zajisté další z pánových znamení, abych to raději přenechal někomu jako si ty. Ne, mohl jsi odníst horší věci než pár šrámů a modřin. Třeba takovou kumánskou šavli v fajšlu. Infirmárium je plný lidí, co neměli takový štěstí. Kde je teda ten tvůj poklad? Se psem bychom to mohli vyčmuchat. Popíšu A ti pak cestu. nám Pavel Do velmi lesů podrobně zastoupit popsal mezi cestu k lomem a- pokladu. Jak bych mohl odmítnout příjemnou procházku v přírodě? Rád se půjdu podívat po tvé skrýši. Jsi skutečně dobrodružná duše, Jindro. Pokud si pamatuji, nebude tím pokladem jenom velký obnos grošů, ale ještě něco. Nic drahého, jen stará a rezavá dýka. Tu mi také dones, jako upomínku. Hodně štěstí a děkuji. Tak vyrážíme za pokladem. Lom a mokřat vidím. Teď jen najít ten potok, co se vlejvá do řeky. Žádný jiný potok tu nevidím. Takže asi rovnou do kopce? Zkusíme to. Jdeme potůčkem, trošku si opláchne nohy. Usekne nám smrdina z toho honu. Sadím se, že nejsem ani v půlce cesty. Ta lesní pěšina musí být dál. To asi musí, no. Už to Jindřich říká. Ale jako pěšina nevypadá. No, vypadá to, že právě tady Pavel upad. Čepice, no vida. Ten si vezmeme, ten se nám hodí. Tak, pěšinka. Krásně lesem. Tábor.
Pytlačíme? Ne, hlídám to tadyhle před Kmíňanama, víš? Jo, tak před Kmíňanama říkáš. Však je jich plnej kraj. Už je určitě taky musel cítit. Nemůžu říct, že bych tady nějakýho Kmíňana v poslední době cítil. Nemáš naučený nos. Kmíňani mají totiž takovej divnej puch, víš? Jako plesnivý nohy, co někdo pomazal borůvkama. Je tady někde poblíž nějaká opuštěná osada? Jo, na konci té pěšiny, co se táhne lesem. Stačí se jí držet a dovede tě na takový tajemný místo. Nedávno tam šli nějaký žoldáci. Asi lovit kmíňany. To teda není nic pro mě, víš? Já jsem spíš plíživej typ. Lidi si ohlížím z dálky, nebo se skovám za zítkou. Tak zkusíme teda jít tudyhle. Jestli najdem Kmíňany. A zdá se, že... Myslel jsi, že mi zatarasíš cestu, balvane? Tak snadno se nevzdám. No, půjdeme po cestě, nebudeme blbnout. Jaj, krásná vyhlídka na klášter. Co se tady stalo? No, zdá se, že přituhuje. A další. Tohle nevypadá dobře. Další, tyjo. Asi taky potkal Kmíňany. Konečně No, jsem. tady vidíme. Budu to Chalovku. muset celý prohledat. Co se tady stalo? Kolik jich je? 3 jenom. Tak, pičábo. Kudle, zase nějaký pičábo mě tady tluče z boku. Otoč se, Jindřichu, do prdele. Zajímavost. Jo, proto. On mě tloukl nějakou kůsou zase. No, tak se musíme uzdravit, protože tohle nevypadalo dobře. No, Žerik tady dělá moonwalk. Jílba. Jo, tady máme. A hele. Tady je to. Groše a dýka. A hele. Díra do země. Tak, tady hezky prozkoumáme cestičku. Zdá se, že se nám podařilo se dostat do té boudy. Hromada peří, no. Tak to jo, to je krásný. Tamhle ještě máme nějakou pícku. Potom, co jsem pečlivě prohlídl kumánský kemp a chatu, vydal jsem se zpátky do hospůdky do Sázavy. Pokusil jsem se najít ty tvý zašitý groše. A jak si pořídil? Opravdu tam byly prachy. A docela dost. A našel jsem tu dýku. Co jsi měl na mysli, když jsi mluvil o tom, že peníze věnuješ pro obecné blaho? Pana Marie si vybrala pro své poselství Sázavy, je to tak? Nechoď dál než k rychtě nebo kostelu svatého Martina. Obě místa mají stejnou váhu. Hlavní je, že vím, že rychtář Hašek nebo otec Fabián s darem naloží líp než klášter. Myslím, že o obecný blaho se dost zasazuje i Johančino infirmárium. Rozhodně, ale jeho finance má na starosti klášter, který v jejich správě není kdo ví jak schopný.
Pak můžeš jít a sám vysvětlit Johance a raněným, že budou trpět dál jen proto, že se bojíš, že klášter za tvoje peníze postaví další lešení. Raději bych viděl peníze na rychtě nebo faře. Ale tak budíš. Svoluji, aby dar předal klášteru. Tak doufám, že to Johanka ocení. No, tak to nevím, jestli to daruju. Já prvně se dojdu poradit s Johankou, protože šafář ten to stopí a... No vida. Johanka srovnala hračkářství. Johanko. Pro Kristovy rány. Co jsi to prováděl? Přestaň mě furt jo tady šikanovat, ty bábo bláznivá. Takže tenhle Pavel... Pak jsem šel zase zpátky za Johankou a pověděl, co si Pavel přeje. Infirmáriu by Že nějaký schválil, peníze abych navíc peníze hodně pomohly. daroval klášteru. Odvary na horečky. Tak jdem za panem šafářem, no. Kde je šafík? Tamhle. Snad ti budu nápomocnej, rytíři. Nesu peněžní dar pro Johančino infirmárium. Johančino? Rád bych ti připomenul, že infirmárium spadá pod klášter a ten rozhoduje, jak s peněžními dary naloží. Ale ano, pokud se neobjeví závažnější problémy, peníze poputují do infirmária. Kdo je dárcem? Peníze daruju jménem Pavla z Kolína. Skutečně? Slyšel jsem, že je hlasitým odpůrcem toho, jak nakládáme s klášterním majetkem. Ví o tom rozhodnutí? Podařilo se mi ho přesvědčit, že příspěvek k klášteru bude prospěšný pro všechny. Opravdu? Moc se mi tomu nechce věřit, ale budiš. O jakém obnosu se bavíme? Všechno tohle. Obnos to není kdo ví jak velký, ale i tak nemohu než poděkovat. Jménem celého sázavského kláštera samozřejmě. Nashledanou. Tyjo, to je nějaký rozežraný flanďák, ty brďo. Místo toho, aby byl rád, že dostane to 1800 grošů, tak ještě frfňá. Zmeťour jeden. Jestli to nedáš Johance na infirmárium, tak si mě nepřej. Za chvíli to přines. Udělal jsem, co si spřál. No a pak jsem se zase sebral a běžel jsem zpátky do hospody informovat Pavla o tom, jak jsem z jeho penězi naložil. No to je celý Jindřich. Jindřich to je prostě dobrák od kosti doslova. Ten by mouše neublížil. Aby by ta moucha u sebe neměla teda prachy samozřejmě. A nebo pěknou zbroj. Tak, skočíme zase za Johankou. Tak uvidíme, co ona zase, čem si vymáchala ruce, co se jí zase kde zdálo. Ježkovaného. On je tady zase ještě přibyl obrázek, tady osvětlený. No. Sakra, nezvyk. Johanka neklečí u zdi. Vždycky to vypadá, když to dostala za trest, tak klečí v koutě. Jo, kde je Johanka? Johy, poslouchej. Jindro, O tom měšťanovi z Kolína. jak to dopadlo? Všechno to vyšlo dobře. Našel jsem ten jeho poklad a dokonce jsem Pavla přesvědčil, aby ty peníze daroval infirmáriu. Vážně? To je ohromný. Nakonec se všechno v dobrý obrací. Potom, co jsem Johanku informoval o tom, jak bylo naloženo s penězi a že jsem pro její infirmárium získal nějaký příspěvek, Johanka mi vyložila, že se jí zdál další sen. Všechno se dovíš. Prostě ta holka si nedá pokoj, jo? Furt si máchá ruce v kdo ví čem, vdechuje kdo ví jaký páry, nebo co tady vlastně vyvádí a fakt si jí zdají ptákoviny. A sejdem se někde trochu v ústraní. U lesa nad Sázavou je taková loučka a není to daleko. Půjdeme tam. To by bylo moudré. Dobře. Vyrazíme zítra za svítání. A ona mi zástup vznešených lidí ukázala. Na hlavách koruny jim ležely. Přebohatý pláště měli a mečema opásaný byli. Ale pak démoni pekelný přišli. Někteří tasili meče, aby s nima bojovali, ale jiní
jiní se s těma démonama objímat začali. Žádná spravedlnost. Zákonů nedbali. Jenom lidu pro vlastní prospěch zneužívali. Nebohej lid už nechtěl dál to bezpráví snášet. Přestal poslouchat špatných pánů a odešel pod ochranu knížat spravedlivých. K nečestným pak Panna Marie šla. Při prvním kroku jim drahý pláště vzplanuly. Při druhým se jim meče zlomily a při třetím jim koruny na hlavách popraskaly. A pak... Pozor! Jsou tady, pryč! Jindro, prosím tě, žádný krve prolití. Tak, trošku jim tady napráskáme, vyprášíme tady tuniky. Ojevi, šmejdi. Kurva, stačí! Ty brďo, to jsou rychlý moves. To necháš... Oj, další týpek, pojď. Na nás si nepřijdou. Johanko, podařilo se ti utíct? Jo. Vůbec po nás nešli. Asi se s váma chtěli prostě jenom pobít. A ty seš v pořádku? Nestalo se vám tam nic? Jsem v pořádku. A ostatní taky. Nejsme snadný cíl. Díky bohu. Ještě, že jsi tam byl. Nenapadlo mě, že by se něco takového mohlo stát. Samozřejmě. Potom, co jsme zahnali Johančiny haters, O co jde tentokrát? jsem se za ní vrátil, abych jí podal zprávy. Nenapadlo jí nic lepšího, než že mě začala zpovídat, kde jsem co špatného udělal. Obvinila mě z vražd, krádeží a jiných nepravostí. Mě, který jí tolik pomáhal a který by ani mouše neublížil. A ještě nejlepší na tom je, že se vžila do role jakéhosi psychoanalytika. Zrovna ona mě bude něco říkat o psychoanalýze. Mám sakra smířit. Ta zasraná zrůda mi zabila rodiče. A pokud všechnu svoji vůli podřídíš pomstě, stane se z tebe jednou stejnej netvor jako on. Lhaní je taky hřích, víš? Kdo je nepoctivej k druhým, je nepoctivej i sám k sobě. A pak, co jsem slyšela? Prej často nakupuješ za 5 prstů. Proslýchá se, že jsi zloděj. Že sebereš, co není přibitý. Myslím, že jí hned tak zas nebudu potřebovat vidět a najdu si za kamaráda někoho, komu se nezdají tak divoké sny. To se slušnému člověku asi samo nestane. Co? Co si o tobě lidi pomyslej? Dychtil z poženě bližního svýho. Svedla mě. Já za to nemůžu. Paní Stalnberku mi přikázala, abych jí přivedl koně a přinesl víno do jejího pokoje. Co jsem mohl dělat? Nevěděl jsem, o co jde. S tou košilí a vůbec. To tě jako nutila násilím? No, ne tak docela. Ale když mi paní Stalnberku nabídne dar, těžko mohu odmítnout. No, dobrá. Ale nezapomeň, No, každopádně že za svoje pro činy dnešek seš vždy je to vše. zodpovědnej sám. Těším se s vámi Budu si u dalšího dílu. Jindro, Prosím, zanechte odběr, zabil komentář si anebo člověka, like. to Moc mě to není potěší jenom a tak. moc mi to pomůže. A udělal jsi i další špatný věci. Mějte se krásně To a nemůžeš přeju jen vám tak hezký přejít. zbytek dne. Musíš ulevit svý Nashledanou. duši a kát se. Kát se za všechno, co jsi spáchal.